Dobrý den, ještě jednou vítejte na semináři o textilním odpadu a jeho budoucnosti. Budeme nejdřív, bych vám chtěla říct takovýhle pěkný citát od Emmy Watson, že jako spotřebitelé máme obrovskou sílu změnit svět jenom tím, jak budeme nakupovat a vlastně jak šetrně budeme nakupovat. Protože ty nákupy se u textilí, nebo ten textilní odpad se od těch našich nákupů velmi odvíjí. Tak dneska si povíme o tom, co vlastně máme za problém, že textilní vlastně průmysl vytváří velkou spoustu odpadu, ale používají se tam i velmi škodlivé látky, které jsou rizikové pro naše zdraví a potažmo právě i pro životní prostředí. Potom si povíme o legislativě, o změnách v blízké budoucnosti, co nás čeká jak na úrovni České republiky, tak na evropské úrovni. A potom si řekneme, jak doposud jsme s textilním odpadem nakládali, co se vlastně, jak ho recyklujeme a jaké jsou možnosti právě tady v Čechách. Tak. Hlavním problémem je, že textilní odpad se vlastně, nebo my v Čechách máme takové štěstí, že máme i systém sběru odpadu velmi promyšlený, promakaný a funkční. Bohužel to ale neplatí ve světovém měřítku. A ve světě se začínají tvořit obrovské textilní skládky. Je to teda většinou v zemích, v jižních zemích, zemích třetího světa. Tady koukáme na fotce přímo na největší skládku v Chile u města Alto Hospico. Tady vidíte obrázek, je to vlastně záběr z vesmíru, že ta skládka je tak obrovská jako celé sídliště velkého města. A vlastně z těch skládek nejenom, že samozřejmě jako dostáváme nějaký odpad do přírody, ale z těchhle neobhospodařených skládek se uvolňuje spousta nebezpečných látek, mikroplastů a podobně. V Čechách vyhazujeme stále do směsného komunálního odpadu, to znamená do černé popelnice, vyhazujeme 3 až 6 % textilu. Je tam takovýhle rozpětí, záleží na metodice podle toho, jak kdo počítá ten odpad. My třeba v Arnice jsme dělali loni rozbor kontejnerů na sídlišti v Prachaticích, myslím. A bylo to prostě obyčejné sídliště u základní školy a našli jsme tam dokonce 14% textilu. Tady tohle číslo, ale těch 3 až 6% se zdá jako poměrně malý podíl. Když si to ale přepočteme, tak to vychází, jako kdyby průměrný Čech vyhodil 10 až 13 kilogramů textilu. To je pořád ještě trošku abstraktní číslo a tak jsem to přepočítala a vychází to, jako kdyby každý z nás vyhodil jedny džíny každý týden. Právě ještě, jak je to zprůměrované, tak je potřeba si uvědomit, že spousta lidí, kteří se snaží žít šetrně, tak samozřejmě toho vyhodí mnohem míň. Ale pak je to ještě další půlka populace, která teda vyhazuje extrémně. Tak a jelikož vlastně, když jsme se dopočítali k tomu, že jedny džíny týdně se v podstatě vyhodí do směsného odpadu, jo, není to o tom, že bychom to vyhazovali do textilních kontejnerů, tak to už stojí jako za zmínku k tomu, aby se to začalo nějakým způsobem řešit. A když se ještě podíváme na světové měřítko vyhazování textilního odpadu, tak se vyhodí 92 milionů tun oblečení každý rok, což se dá přepočítat, jako kdyby se vyhodilo nebo likvidovalo, to znamená buď pálilo ve spalovně nebo se ukládalo na skládku,
tak je to kdy, jako jeden kamion každou vteřinu. My v Arnice se zabýváme jak odpady, tak toxickými látkami, takže si teďka povíme něco málo o látkách, které se přidávají do oblečení, aby například jim vylepšily nějaké vlastnosti, ale tady tyhle látky se používají třeba i při výrobních procesech, aby se stabilizovala barva v oděvech, většinou teda v nějakých syntetických, protože syntetické materiály jdou vlastně špatně obarvit, těžko. Jo, bavlna, len a podobní materiály jdou velice snadno obarvovat. Tak kdo třeba máte zkušenost s tím, že jste si obarvovali nějaké oblečení doma, tak jste si mohli všimnout, že nitě se neobarvily a zůstaly původního odstínu, protože nitě bývají polyesterové i třeba v bavlněném tričku. Takže tam to můžete vidět i na vlastní oči. Další látky se používají například pro voděodolnost nebo snadné žehlení, ale určitě i na třeba pěstování bavlny se používá hodně pesticidů, různá činidla na zpracování kůže, popřípadě látky, které pomáhají při transportu oblečení, což jsou například látky proti plísním, jo, a opět nějaké nemačkající ošetření, aby vlastně to oblečení přežilo cestu dlouhou. Takže to jsou vlastně látky, které se mohou skrz to oblečení dostat přímo k nám, ke spotřebitelům, a můžou vlastně poškozovat naše zdraví. Takže není to jenom o tom, že vlastně při těch výrobnách se ty látky dostávají do životního prostředí, protože často se vyrábí v zemích, kde není tak důkladná kontrola výrobních fabrik a tím pádem se ty chemické látky do toho prostředí dostanou, ale právě zůstávají i v těch textilích a dostanou se teda i k nám, ke spotřebitelům. A tady na grafu vidíte, jak za poslední roky se změnila nebo navýšila produkce polyesterového vlákna. Polyester je prostě je plast, čistě plast, plast je vyroben z ropy, tudíž se jedná o neobnovitelný fosilní zdroj a umělé textilie jsou výrazným zdrojem mikroplastů. Takže tady vidíte, že třeba za posledních 20 let se produkce polyesteru víc než zdvojnásobila. Takže se opravdu oblékáme do plastu. Arnika v posledních 2 letech vydala 2 studie o textiliích. Jedna se týkala PFAS látek v dětských sovčelových bundách a druhá se věnovala bisfenolům ve spodním prádle. Obě 2 studie ukázaly, že tyhle ty nebezpečné látky se v těch textiliích skutečně vyskytují. U těch PFASů v outdoorových bundách, ale můžeme říct, že výrobci mají snahu zlepšit technologie a snaží se od těchto těch PFASů odstoupit a nahrazovat je jinýma technologickýma alternativama. A takže tam ta budoucnost je docela pozitivní. Test bisfenolu ve spodním prádle vlastně vyšel teď nedávno, myslím, minulý měsíc nebo tenhle měsíc dokonce. A takže tam třeba ještě ani neznáme nějaké reakce výrobců a tak podobně. A každopádně zjistili jsme, že v českých dětských sovčelových bundách ty PFASy se vyskytují v poměrně velkém množství, protože se studie ještě dělala v dalších zemích střední Evropy, kde se zjistilo, že jsou tam ty koncentrace PFASů nižší než u nás. A v testu na bisfenoly se ukázalo, že vlastně bisfenol se používá na stabilizaci barev polyamidového vlákna. Polyamid je vlastně taky prostě plastové vlákno. A jak jsme si říkali, blbě se barví, tudíž tam musí být další aditiva, které udrží tu barvu. A nejvíc to bylo nalezené v dámském spodním prádle.
z důvodu, že hodně má na sobě krajky a ty krajky jsou právě z polyamidu. Takže určitě doporučujeme pak raději bavlněné prádlo používat. Odkazy jsou když tak tady v prezentaci, po případě určitě najdete na našich webových stránkách. A jenom v rychlosti si povíme, proč jsou vlastně tyhle ty dvě látky tak nebezpečný. U obou se jedná o endokrinní disruptory, které právě PFASy mohou poškozovat imunitní a právě ten endokrinní systém. Můžou být reprotoxický, snižují plodnost u žen, zvyšují riziko vysokého tlaku v těhotenství nebo preeklampsii. Takže ty endokrinní disruptory jsou nejnebezpečnější pro děti a těhotné ženy. Jinak tyhle ty dvě kategorie obyvatelstev bývají citlivější na veškeré chemické látky. Takže proto by se zrovna u těchto pokud tak máte buď děti nebo čekáte miminko, tak je důležité dávat pozor, jakýma spotřebníma věcma se v tu dobu obklopujete. No a bisfenol tady je vlastně ten endokrinní disruptor, chová se v těle jako hormon a proto jako narušuje tu naší rovnováhu. A bylo zjištěno, že ten účinek už je při velmi nízkých koncentracích, právě stejně jako ty hormony v našem těle, že to jsou vlastně působí v nanogramech. A proto jsou tak jako rizikové. Tak. No a potom ještě jakoby, poškozují imunitní systém, můžou za předčasný nástup dospělosti a tak dále. Ještě jsem si tady vlastně vzpomněla, že i Greenpeace udělalo studii, kde testovali výrobky konkrétně z internetového tržiště Shein, kde našli formaldehyd a ftaláty. To jsou rakovinotvorné látky v koncentracích mnohonásobně vyšších, než je povoleno. Ale to jako extrémně vyšší ty hodnoty byly. Takže bych jsem chtěla upozornit, že dejte si pozor na tady tenhle internetová tržiště. Nedávno dokonce i D-test upozornil na to, že ty nebezpečné látky se vyskytují i v jiném spotřebním zboží, nejenom v oblečení, ale třeba i v hračkách. A zrovna v hračkách, jo, ve spotřebním zboží, které je určeno právě pro rizikovou skupinu obyvatelstev. Tady na tomhle obrázku vidíte, které přesně produkty tam byly s těma vyššíma hodnotama rizikových látek. Jsou to hlavně produkty, které obsahují nějakou měkkou plastovou část, takže můžeme doporučit vyhejbat se vlastně měkčeným plastům, ve kterých jsou právě ty ftaláty. Tak tím se pokuste vyhnout. A vlastně jak je možný, že tyhle ty látky se dostanou na náš trh. Tihleti prodejci se právě neoznačují jako prodejci, ale jako distributoři, proto na ně platí trošku jiná pravidla než na obchody s kamennou prodejnou a tak podobně. Bavíme-li se o produkci odpadů různých materiálů, dojdeme ke společnému jmenovateli, což je nadspotřeba. Je to takové, já se řídím pravidlem, že nejsem tak bohatá, abych kupovala levné věci, protože ty levné věci se prostě rychle opoužívají, ztratí funkčnost a podobně a rychle se stávají odpadem. Takže záplavou levných věcí z internetu jsme určitě navýšili právě tu odpadovost textilu. A zároveň máme už vyrobeno tolik oblečení, že by se obléklo 6 generací lidí, budoucích generací. Takže opravdu je toho až kam. Dříve totiž v modních domech byly 2 kolekce oblečení, jaro, léto a podzim, zima. Ale s nástupem fast fashion se to zvýšilo až na 52 kolekcí ročně.
což znamená každý týden. A s internetovými tržišti se na nás valí tisíce nových produktů denně. A ta nadspotřeba, čím je vlastně jako způsobená, jo? Může to být jako, může to naše nákupní chování je prostě ovlivněno více faktory. A jedním z nich může být například agresivní marketing a personalizované reklamy, kdy na nás řekla bych, že až útočí a moc dobře vědí, na jaké jakoby struny zabrnkat uživateli, aby zrovna jeho oslovili s daným produktem. Hodně teďka frčí mikrotrendy a opět, ty reklamy jsou tak cíleně a správně zaměřené, že je vidět, že oni moc dobře ví, že jste sportovní typ a proto vám nabízí sportovní produkty pořád dokola a podobně. Zároveň zjednodušování nakupování přes internet a prodeje za ceny nižší, než jsou skutečné náklady, tak to pořád navyšuje takovou chuť nakupovat lidí. A dlouhý čas strávený na internetu, kde vidíme prostě desítky, možná stovky reklam denně, tak jsme tomu poměrně jako vystavení a je to náročné. Ale může to být i tím, že si vlastně nákupem nějaké věci, jak materiálně zaplňujeme i určité prázdno v duši. A teď se dostáváme k legislativě a jaké nás čekají změny v její blízké budoucnosti. Povíme si o plánu odpadového hospodářství a právě povinném sběru textilu, ekodesignu výrobku, zákonu o digitálních službách, který se právě vztahuje na ta internetová tržiště, a o rozšířené odpovědnosti výrobce. Jako Česká republika jsme se zavázali k tomu, že budeme třídit v roce 2025 60% směsného komunálního odpadu, v roce 2030 65% a v roce 2035 70%. A tady vlastně k tomu, aby jsme dosáhli tyto hodnoty, tak postupně se snažíme zařazovat další materiály ke sběru, aby jsme je odstranili právě z toho směsného komunálního odpadu, aby se nevozily na skládky věci ještě využitelné a recyklovatelné. Dnes se sváží textilní odpad ve dvou režimech. V režimu odpadů klasicky a v režimu prevence vzniku odpadu. Ten režim odpadu, tak tam se většinou sváží z výrobny, z průmyslu a tak, protože to je prostě odpad z té výroby a my ještě jsme doposud vlastně nezbírali normálně na ulici jako veřejnost textilní odpad. Naopak jsme to právě sbírali v režimu prevence vzniku odpadu a to jsou prostě ty klasické charitativní kontejnery, které známe. A potom vlastně obce, když svážely odpad v režimu prevence, tak se jim nepočítal do míry třídění právě do těch potřebných 60% a dalších, ale právě museli příslušná pole vyplnit tak, že to zadali právě do toho, že to byla prevence vzniku odpadu právě. A tady ekodesign výrobku zahrnuje i to nařízení, nebo budou se teprve tvořit pravidla, takhle, která budou mít vlastně, budou zahrnovat několik různých kategorií, co by měly spotřební výrobky nově buď mít, jaké informace o nich můžeme získat, nebo jak se dají recyklovat a jak se s nima má zacházet.
A takže pro textil to budou hlavně informace typu, jaká je jeho uhlíková stopa, jaká je recyklovatelnost, opravitelnost, zajištění vlastně nějakých komponentů pro opravu. A ještě to také zahrnuje je obsah látek, které vzbuzují mimořádné obavy. Jo, to jsou takzvané SVHC látky. Je to trošku širší rámec než REACH. REACH je opět seznam látek, které jsou nebezpečné a třeba nějaké jejich maximální koncentrace, které jsou povolené. Takže tohle to bude ještě trošku přísnější právě na ty nebezpečné látky obsažené. Zároveň ten ekodesign zahrnuje i zákaz likvidace neprodaného oblečení, obuvi a doplňků. A firmy budou muset vykazovat, kolik vyřazeného oblečení a z jakého důvodu jako, mají, no, kolik toho vyřazují. Další součástí ekodesignu je digitální pas. A v letech 2024 až 2026 by měl být zaveden nejenom tedy pro textil, ale i pro další materiály a průmysl. A tady v tomhle, vlastně pro ten textil, by měl zajistit digitální pas větší transparentnost, protože o textilním průmyslu jenom odhadujeme, že jakým je původcem právě uhlíkových emisí, popřípadě jak se podílí na znečištění vody, protože je velmi právě netransparentní. Kolikrát ty výrobci ani nevědí, v jaký konkrétní fabrice se jejich oblečení šije, nebo aspoň tvrdí, že to nevědí, když je nějaká kauza ohledně právě třeba využívání, vykořisťování šiček a podobně, nebo když se dojde k nějaké ekologické katastrofě. Takže tady tyhle ten pas by nám tohle mohlo trošku lépe osvětlit a nese na sobě informace o tom, z jakého je materiálu, jaký má dopad na prostředí, ale právě i to o výrobním procesu a etice té výroby. A už vlastně už existují firmy, které už mají software na to připravený. V podstatě to bude nějaký QR kód, který bude na oblečení a vy si pomocí chytrého telefonu rychle tyto informace budete moct zjistit. A módní giganti, jako je H&M a Zara, už na tom pracují. Tady máme ještě dva takové zajímavé zákony, které jsem nechtěla opomenout, protože aktuálně Evropská komise vyšetřuje dodržování zákona DSA o digitálních službách a DMA, je to o digitálním trhu, na platformách Temu a Shein, protože mají už více než 45 milionů uživatelů. Shein nedávno oznámil, že má v Evropě už přes 100 milionů aktivních uživatelů. Tak, a co tady tyhle zákony vlastně znamenají? Jde o to, že by měly zajistit bezpečnost uživatelům, odpovědnost za online platformy, zákon o hospodářské soutěži a určující jasná pravidla, podle kterých mohou velké online platformy fungovat. Jde právě třeba i o ten typ reklamy, který se na těchto platformách používá a který vlastně tak agresivně nutí toho uživatele nakupovat. Ale je to i zákon o tom, který má zajistit, aby se například právě ty rizikové látky nedostávaly ve spotřebním zboží k uživatelům, protože Evropská unie má poměrně přísná pravidla. A když je nikdo nedodržuje, tak ostatní
výrobci jsou dosti znevýhodnění a mají prostě vyšší náklady spojené s výrobou a podobně, takže toho té internetové tržiště využívali, ale Evropská unie nebo komise už si teda na ně došlápla a začíná to řešit. A poslední legislativa, která se týká textilu, ještě ale bohužel není odsouhlasená nebo přijatá, tak je to rozšířená odpovědnost výrobce. Tady tahle funkce je v podstatě takový recyklační poplatek. My už ho známe například u elektrovýrobků nebo u baterií a podobně. Vztahuje se to aktuálně třeba i na cigaretové nedopalky, kdy výrobci platí obcím za úklid litteringu, tak to je vlastně ta náhrada těch nákladů, které obce má s likvidací nějakého odpadu, tak ten výrobce přijímá za ten vzniklý odpad odpovědnost a finančně vynahrazuje ty náklady. Tak tady tenhle systém se měl rozšířit i na textil, protože recyklační odvětví je vlastně závislý na tom, co prodá. Ale když si to vezmeme upřímně, tak spousta třeba textilu sbíraného na ulicích od veřejnosti má za primární účel jako být darováno k nějakým charitativním účelům a pomoci někomu dalšímu. Takže je to tak jako na hranici klasického obchodního modelu a neziskové organizace. Proto je tam často nedostatek financí. A tenhle recyklační poplatek by těmto firmám velice pomohl, ale bohužel se to teda ještě neschválilo. Když jsem mluvila s firmou Potex, která zajišťuje sběr textilu v Praze a ve Středočeském kraji, tak ty nám říkali, že jsou na tom finančně velice těžko a tady tenhle poplatek by jim velice pomohlo. Ale bohužel to vypadá, že to dřív než v roce 2030 nebude schválené a vůbec neví, jestli vlastně do té doby vydrží tady tenhle systém, nebo vlastně tu firmu vést, protože se zvyšují prostě ceny za pohonné hmoty, kvalita vybraného textilu v kontejnerech se zhoršuje, takže výnos finanční z těch kontejnerů mají nižší. Zároveň teda, i když je to spravedlivé zvyšování vlastně minimální mzdy, tak to se dotýká přesně tady těchhle firem, protože pracují s lidmi často nějak znevýhodněnými nebo třeba No, tak, teď mi to úplně vypadlo, tak se omlouvám. Tak, co by ještě pomohlo recyklačnímu průmyslu, by bylo zvýhodnění recyklátu. Ať už pomocí daní, anebo třeba jako zvýhodnění ve státních zakázkách. Ekologie se bohužel ve státních zakázkách ještě jako plus moc nebere, pořád vždycky jde o nejnižší cenovou nabídku a nebo jde. Každopádně firmy, které se zabývají výrobou právě recyklátů textilních, tak bohužel tam nevidí tady tohle zvýhodnění a těžko se ke státním zakázkám dostat. A ještě bych sem připomněla, že v České republice letos došlo ke změnám DPH. A zrovna na opravárenské služby se DPH zvýšilo. A i když jsme to připomínkovali, že to vnímáme jako zhoršení situace právě pro nějakou cirkulární ekonomiku, tak bohužel to tam v tom zákoně zůstalo. A jak se u nás nakládá s nepoužívaným textilem? Něco málo už jsme zmínili v předchozích slajdech. Ale v České republice existuje poměrně hustá síť ekologicko-charitativních kontejnerů. Určitě je znáte, Diakonie, Broumov, Potex,
Cloptex, Helptex, Textil Eco. Tak. A většina tady těchto firem opět preferuje pomoc potřebným a potom až řeší recyklaci a prodej těch výrobků, po případě likvidaci. Doposud se s tímhle materiálem, co známe z těch kontejnerů na ulici, manipulovalo právě v režimu předcházení vzniku odpadu a nepočítá se tak do míry třídění. Pro obce bude teďka náročné se rozhodnout, v jakém režimu textil budou sbírat a jak to vlastně udělají. Zatím Ministerstvo životního prostředí vydalo metodiku, že je nutné sbírat textil v režimu právě odpadu, aby si obce navýšily tu míru třídění, ale je tu spousta názorů, které poukazují, že dosavadní systém sběru v režimu předcházení odpadu byl dostatečný a funkční. Obcím se tak může zvýšit i nějaké náklady na ten svoz odpadu, ale konkrétně Dymatex, myslím, že to byl konkrétně Dymatex, bude nabízet svoz zdarma při nějaké spolupráci, například při odběru právě recyklátu textilního. Tak. No a vlastně z výroby se primárně doposud sbíral textilní odpad, protože tam je to velmi snadné zjistit, v jaký je to materiál, je tam zajištěná i čistota toho materiálu, protože v kontejnerech se často to oblečení může nějak zašpinit. Těžko pak dohledat, jestli to bylo primární nebo sekundární znečištění, jestli se to stalo až v tom kontejneru, a nebo prostě ještě před vyhozením. Často ale jedna špinavá věc může znehodnotit celý ten kontejner. Takže to je potom velká škoda. Dnes stále třídíme oblečení ručně, za pomoci vlastně v podstatě čtením visaček, tak paní Lenka Harcubová z Potexu říká, že vyškolit dobrou třídičku trvá i 5 let, takže jsou tam i takové, je to opravdu jako náročný proces, to třídění textilií od veřejnosti. Jo, tam různě ty mixy materiálů, prostě těžko se to třídí. Ono, vybrat to, co je použitelné a dá se dále nosit jako oblečení, tak to člověk pozná snadno. Ale právě k tomu, aby se to dalo zrecyklovat do nějakých dalších materiálů, tak k tomu prostě musíme vědět přesné složení. Na trhu sice existují i laserové identifikátory značky Matoha, ale jsou s tím samozřejmě spojené vysoké investice. Tady vidíme takový materiálový tok, který zpracovala firma Dymatex a její jako odnoží je vlastně, nebo produktem je retextil a snaží se tady z tohohle materiálu potom dále něco vyrábět. A já jsem to popletla, pardon, tady tenhle obrázek je od Diakonie Broumov, protože oni vlastně, nebo jednatel právě tady Diakonie je i zakladatel firmy TXB Art, která lisuje textilie do takovýchhle pohledových barevných desek. Diakonie Broumov má největší třídičku v České republice. Dokážou využít až 90% sebraného textilu, ale stejně 5 tun textilu denně vyhodí. Jestli jste zaznamenali, že teďka minulý týden v Praze byla vysypaná hromada oblečení na náměstí Republiky, tak tam byla ta hromada byla, tyjo, já nevím,
3metrová, prostě obrovská, a byly to 4 tuny textilu. Takže ještě o 20% větší hromadu, kdybych jsem si měla představit, tak to je denní vlastně likvidace, denní jako odpad z diakonie, což mi přijde jako poměrně jako velké množství. Tak, jo. Proč je vlastně ta recyklace náročná? Nebo jednoduchá je právě z té výroby, protože tam máme známe ty materiály a víme, do čeho to můžeme vlastně transformovat, recyklovat. Protože výstupy té recyklace musí splňovat určité vlastnosti. Jo? Ten, kdo si kupuje daný materiál, tak potřebuje, aby měl prostě takové vlastnosti, které on potřebuje, takže tepelné, třeba zvukové izolace nebo netkané textilie, tam teďka se projevuje velký nárůst využívání v zemědělství. A proto vlastně moc ten textil od veřejnosti ještě nedokážeme recyklovat. Ale myslím, že to bylo v loňském roce Technická univerzita v Liberci právě ve spolupráci s Dymatexem představila nějakou novou technologii, kde dokáží zpracovat nejenom ty měkké části, to textilie, ale dokonce i tvrdé části, jako jsou knoflíky, zipy, gumová loga a podobně. Což je jakoby velký převrat, že jim nejenom, že nezáleží na materiálu té textilie, ale dokážou právě zpracovat i ostatní jako části. A jsou to právě takovéhle desky, jo? Oni původně to ukazovali na symbolickém ramínku, právě ramínko z textilu. Ale tady vidíte i pohledové desky, tady ta černá uprostřed, tak to je přímo zimní bunda. Ty bílé části, to je normálně výplň zimní bundy, takže tady to krásně vidíte, že je to z mnoha materiálů. A teda z textilu se dají dobře vyrábět například i obecní mobiliář, různé plotové plantě a podobně. Ptala jsem se i na toxické látky obsažené v těchto materiálech a samozřejmě jako každé jiné spotřební zboží musí dodržovat nějaké minimální, no, maximální hodnoty v daném výrobku a ty testy, které provedly, tak dokázaly, že ty hodnoty nějaké jakoby tam mají, ale jsou tak nízké, že jsou až 200x nižší než povolené maximum. Já si bohužel nepamatuju teďka přesně ty hodnoty. Ale všechny vlastně produkty, které vyžadují nějaký atest, tak ten atest splňují. Ještě jsem chtěla zmínit firmu Nil, která se snaží o cirkularitu oblečení jako takového. Teď jsme viděli, že z oblečení se vyrábí trošku jiné produkty, ale jelikož vlastně toho oblečení jako konzumujeme hodně, tak je tady firma Nil Textil, která získala v roce 2022, myslím, Elon Energy Globe. Je to tuzemské ocenění v oblasti ekologie a udržitelnosti. A vlastně vynalezli speciální technologii molekulární recyklace a jsou schopni vyrábět různá vlákna a recyklovat je i zpětně. Takže oni například vykupují své oblečení a jelikož znají u svého oblečení přesně to složení, tak jsou schopni z toho starého kousku opět udělat nový. Ale a nezůstali jenom u svého vlastního oblečení, ale dokáží recyklovat i jiné materiály a snaží se to do těch látek aspoň částečně přidat. Že tady jsou nějaké ukázky právě jejich jimi vyvinutých materiálů. Hmm.
že se snaží vlastně využít i nějaké polyamidový odpad z rybářských sítí, koberců a zbytkových látek. Mají vlastně recyklační firmu v Itálii, která dodá ten recyklát ověřený, certifikovaný a oni pak z něj jsou schopni vyrobit nějaké textilie a oblečení. Tak. No a ještě vlastně bych jsem chtěla jenom říct, že Arnika se věnuje pomoci třeba obcím při plánování odpadového hospodářství a takhle jako teorii, ale právě i té praxi, kdy chodíme za studenty do škol nebo pořádáme pro veřejnost různé akce a vytváříme inspirativní a edukativní materiály, jako je například brožurka Rychle vyhozeno, rychle vyrobeno, rychle vyhozeno, zaměřená právě na textil, a nebo svapová kuchařka, takový stručný návod, jak uspořádat svap neboli výměnu oblečení, protože víme, že nejlepší je udržet oblečení co nejdéle v oběhu, než ho vyhodit a potom řešit recyklaci, takže se snažíme vlastně nejenom řešit odpady, ale právě jim předcházet a soustředujeme se na tu osvětu. Všechny materiály jsou ke stažení opět na webu anebo pro kliky v prezentaci. A ještě zmíním, že vlastně i docela na té občanské úrovni ten textilní odpad je vnímán a je tady nějaká snaha ho omezit a je vidět, že secondhandový trh hlásí velké nárůsty prodejů a i vnímání těchto obchodů veřejností se mění k lepšímu a je tu snaha i malých tvůrců či komunit o zařazení cirkulární ekonomiky do všedních životů. A to jsou například firmy Textile Mountain, který nabízí takzvané deadstockové látky. To jsou látky, které jsou dlouho ve skladech a už jsou neprodejné, takové ležáky, dalo by se říct. A Circulo například šije oblečení právě taky buď z vyřazených látek, zachraňuje právě nějaké sklady, snaží se o minimalizaci odstřižků a dalšího takového zpracování. Takže určitě jich je teda mnohem více, stačí na něco podívat, vygooglit a tak. To byly jenom takové nápady. A to bude pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a doufám, že jste se naučili i něco nového dneska.